nebo nemá to. Takový dlouhý ruce. To je samice. To je samice. No. Ne? Jdeš? Pojď s náma, ať tě něco nesejme. Pojď. Jdeme, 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 jdeme. Šup, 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 pojď. Pojď, pojď, pojď. Jdeš? No pojď. Pojď domů, pojď. Jdeme, no ze zámku. Tam jsou tyhle pávy. Na zahradě. Já ne. Vím, že tam jsou, ale pojď. To je daleko od toho zámku tady. Oni lítají. Auto, jo. No. Takže želepo. Nebo prci. Lepa. Tady je vedle nás. Takže tam nemůžu zajít. Ne, nemůžeš. Ne, do prostředka. Já ho nevidím. Tady je vedle mě. Furt. Pojď, pojď. On běží, on běží za náma. Chudinka. Počkej na něj. A co si jim?